Čau. Já vás vítám u nového videa a dneska to teda budou Q&A, neboli otázky a odpovědi, tak se do toho pojďme pustit. Oh man, Jakob Wenzel! Úplně běžně nedělám takovejhle hardcore youtuberský obsah. Na druhou stranu je fakt, že docela hodně z vás mi píše, což mě samozřejmě těší, ale ne vždycky se mi podaří úplně všem z vás odpovědět, i když se o to snažím. Docela často se ty otázky opakujou, takže dneska se pokusím odpovědět na ty takové nejčastější otázky, které jste zmiňovali. A protože jsem oldschoolař, tak jsem si tady na papír vypsal teda ty nejčastější otázky a mám toho asi stránku a půl, takže pojďme do toho. Takže první otázka, která je asi úplně nejčastější a nejvíce opakovala, byla na to, jak jsem na kole začínal, jakou disciplínou, v kolika a tak podobně. Já jsem vlastně s kolama tak nějak víc začal někdy, když mi bylo zhruba 9. To jsme se byli podívat na mistrovství světa v bike trialu s tátou a tam se nám to nějakým způsobem zalíbilo, takže docela nedlouho potom jsem dostal první kolo, táta ho sehnal a vlastně hned další sezónu jsem začal jezdit i závody a v tom bike trialu jsem pokračoval až do roku 2007 a největší takový úspěch, který se mi v trialu povedl, byl v roce 2005, kdy jsem vyhrál v juniorech mistrovství Evropy. No a vlastně souběžně s tím už v nějakých 12-13 jsem měl taky takovýho dirťáka, nebo bylo to takový horský kolo, který měl trošku lepší geometrii na to skákání. Takže jsem začal trošku občas jezdit na dirty a později jsem si vyzkoušel nějaký sjezdový závody, nějaký forecrossový závod. Pár závodů jsem měl i na BMX dráze na horském kole. Takže vyzkoušel jsem si docela hodně disciplín, ale to dirtování mi tak nějak nejvíc přirostlo k srdci a nejvíc mě to k tomu táhlo. A vlastně v roce 2008 už jsem se do toho pustil naplno a jel jsem svoje první mezinárodní závody. Byl to Adidas Slopestyle v Rakousku, kde jsem vlastně hned na prvním mezinárodním závodě skončil 6. A to nějak nakoplo tu kariéru mojí a v tomhle jsem teda pokračuju až do teďka, se dá říct. S čím natáčím? Takže co se týče techniky, tak právě teď natáčím na foťák Sony Alpha 6500. A samozřejmě hodně často ve videích používám GoPročko, takže teďka nejnovější GoPro 8. Takže to je takové moje vybavení. Samozřejmě se snažím to postupně vylepšovat, tak aby i ta kvalita těch videí šla trošku nahoru. Jo, tady. Docela hodně lidí mi psalo, nebo se ptali na to, jestli vařím. Jo, vařím, baví mě to docela. Byl jsem dokonce v televizi, kde jsem vařil se Zdendou Polreichem a s Gaspim, takže možná někdo z vás si tohle to pamatuje. Takže jo, baví mě to, rád si uvařím něco dobrýho, dokážu se o sebe postarat. Jaký kolo do začátku a jaký bylo moje první kolo? Musím říct, že nemůžu si stěžovat na to, že bych někdy, nebo na začátku, že bych měl nějaký úplný šrot, co se týče těch kol, ale nebyly to ani kola nějaký nejdražší, s nejdražšíma komponentama, nejdražší modely. Pokud jste úplný začátečník a chcete dělat jakoukoliv disciplínu, tak opravdu na té technice, na tom kole až tak moc nezáleží. Nejdůležitější je opravdu začít, jít ven a něco se začít učit. A až se trošku zlepšíte, tak vlastně i zjistíte, co víc byste chtěli jezdit a jakou tu techniku budete potřebovat. Takže moje rada je, pokud jste začátečník, neřešte to, jaký máte kolo. Pokud nějaký máte, vemte ho a jděte jezdit. Můj vzor nebo moje vzory. Pořád jsem velký fanoušek toho celého sportu a horských kol, takže těch vzorů nebo těch jezdců, který uznávám a obdivuju, je celá řada. V Čechách jsem určitě vždycky hodně uznával a obdivoval ty jezdce, kteří začali
formovat vlastně ty freestyle, ten freestyle na horských kolech u nás, takže jmenovitě to byl asi Jarda Spěšný, Petr Kraus, Michal Matis a z té další generace byl asi takovej nejzásadnější Damian Cirišky. Co se týče mezinárodních, vždycky hrozně rád jsem koukal na Aarona Chase, Adam Haug, který s ním jezdil, tak jejich videa jsem hodně žral. Darren Bereklot, Cameron McCall. A ten list by byl dlouhej, ale tohle jsou asi první jména, který mi přijdou na mysl, když se mě někdo zeptá na moje vzory. Někdo se mě ptal na konkurence v České republice. Já rozhodně jsem rád, že jsou tady lidi, kteří do toho hodně šlapou a jezdí fakt dobře. Jmenovitě by to byl asi Teo Kováč, s kterým jezdím samozřejmě úplně nejvíc. Kuba Hale, Vilda Vítek, Tomáš Zejda, když vleze na dirťáka, tak jezdí taky super. A asi Dan Miller. Takže to jsou takový asi nejzásadnější postavy tady u nás. Určitě budou ještě další, doufám, že jsem na někoho nezapomněl. Pojedeš nebo nepojedeš letos na nějaký závody? Tak to by mě taky zajímalo docela. Samozřejmě jsem letos odjel jeden závod, to byly Crankworx na Novém Zélandu. Z toho výsledku tam mám pořád hroznou radost. Doufám, že aspoň na podzim budou povoleny nějaký menší akce, takže třeba tady v Čechách aspoň něco objedeme. Je to relativně chvíle a už mi to docela dost chybí, protože to ježdění na ty akce a všechno s tím spojený mám hrozně rád a doufám, že brzo budeme zpátky v nějakém normálním režimu. Tak a teď chvíli pauza od otázek a ke slibované soutěži o pláště Michelin Pilot Slope. Takže tentokrát ta soutěž bude zase probíhat na Instagramu, takže v den vydání tohohle videa bude taky post na mém Instagramu, takže jděte tam. A tam budou všechny podmínky toho, jak se zúčastnit. Bude to zase velmi jednoduchý, takže každý z vás se může zúčastnit a budete mít šanci vyhrát tyhle skvělý pláště, který používám i já. A ještě další věc, vzhledem tomu, že se fakt rychle blížíme hranici 20 000 odběratelů, za což vám moc děkuju, moc mě to těší, tak myslím, že byste si zasloužili i nějakou soutěž přímo tady na YouTube, takže to je jenom takový lákadlo do budoucna, že bude i nějaká soutěž přímo tady pro vás na YouTube. Takže jdeme na další otázky. 26, 27,5 nebo 29. Pak mi chodí otázky jako dirťák nebo enduro a tak dále. 26 na dirťáku, 27,5 na freeridovým nebo sjezdovým kole, 29 na enduro. Myslím, že všechno to má nějaký svoje výhody a relativní nevýhody, ale myslím si, že není dobrý se distancovat vůči něčemu. Mě to baví všechno, stejně tak mě baví dirťák jako enduro, jako freeridový kolo. A jak říká klasik, cyklistika je jenom jedna. Ta dobrá. Tak teď nějakou rychlovku. Tak věk. Tak je mi 30. Je to masakr, no. Jsem tyho starý. To hustý. Budeš mít merch? Tak dobrá otázka. Mám v plánu něco, nevím, jestli tomu bych říkal úplně merch, ale budu mít nějaký produkty svoje a doufám, že to bude relativně brzo. Pokud se všechno povede, tak si myslím, že by to mělo být někdy v půlce roku. Takže uvidíme, až to bude všechno hotové, tak se o tom určitě dozvíte. Takže tak něco bude, něco se chystá. Nejoblíbenější trik anebo vysněný trik? Tak můj nejoblíbenější trik, už asi dlouho trik, kterým jsem známý, takový můj signature, je 3 šedé no hand. To dělám všude na závodech, vždycky si na tom najdu nějakou překážku. Takže to je můj takový oblíbený trik a taková stálice. A co se týče vysněnýho triku, tak já bych řekl, že je to vždycky ten další. Jo, vždycky mám v hlavě něco, co bych se chtěl naučit, ale ve chvíli, kdy se to naučím a nějakým způsobem si to osvojím, tak zase myslím na něco dalšího a chci se naučit zase něco dalšího. Takže nemám nějaký úplně
ultimátní vysněný trik a nějaký cíl, to si myslím, že by byla škoda, že by to člověka limitovalo. Takže vždycky je toto další. Ale těch oblíbených triků mám spoustu a celkově bych řekl, že prostě moje oblíbený jsou 360 a tyhle si točky, takže 3 šedé, kombinace, 720, to mě baví asi nejvíc. Čech není velbloud, musí pít, ale taky musí řídit, takže pivko si nedá. Docela hodně častá otázka, nebo otázky celkově jsou na zranění a co byly moje nejhorší zranění a tak dále. Já jsem těch zranění v minulosti měl docela hodně. Teďka v posledních letech musím zaklepat, že jsem nic většího neměl. Z těch největších zranění to byly asi přetrhaný křížový vazy ve obou kolenou. Pak jsem měl docela blbě zlomený kotník, zlomený zápěstí. Možná pár nějakých menších zlomenin, pár otřesů mozku. Je to za velmi dlouhou dobu a celkově bych řekl, že to, co dělám, není až tak nebezpečný, jak to vypadá. Myslím, že ten risk je velmi jakoby kalkulovaný a že se snažím neriskovat úplně zbytečně. Jo, tohle mě pobavilo. Vybral by si s přítelkyni nebo kolo? V první řadě si myslím, že je dobrý si vybrat přítelkyni, která vás nebude nutit k tomu si vybírat mezi ní a mezi kolem. Takže to je možná taková rada a zároveň i odpověď na tuto otázku. Plánuješ jezdit downtown, enduro sérii a tak podobně? Není to tak, že bych to úplně plánoval, takovýhle ty věci. V enduro bych si docela rád vyzkoušel nějaký pořádný závod, to mě opravdu zajímá. Neplánuju to, ale určitě něco takového bude a myslím, že z toho bývá docela zajímavý obsah i do videí a přijde mi, že vás to docela baví. Tak možná, že se na něco takového letos dostane a že na to bude čas. Uvidíme. A vlastně hned další otázka, kterou tady mám napsanou, je, jestli bude akce v Lipčicích. Já doufám, že jo, protože Dirt Jump Jam tady v Lipčicích nad Vltavou je nejlepší akce na světě, na který byste určitě neměli chybět. Loni to bylo úplně neuvěřitelný a doufám, že letos to bude prostě znova, no. Protože by to byla škoda. Tady ten spot se snažíme opečovávat a držet ho prostě v nejlepší kondici. A vždycky ten jam byl pro mě v posledních letech jedním z nejlepších okamžiků celé sezóny, takže doufám, že jo, a pokud bude, tak určitě všichni doražte a snad si to užijem, no. Hodně lidí je nějakým způsobem fascinovaný backflipem, možná je to proto, že je to trik, který se dá lehko poznat. Takže s tím souvisí taková otázka, která mi chodí docela často, a to je, v kolika jsem udělal první backflip. První backflip, který jsem dal na hlínu, byl podle mě v roce 2006 a bylo to na závodech, který pořádal vlastně Damian Sirišky v rámci nějakých forecrossových závodů někde v Litoměřicích, jestli se nepletu. Tam pršelo, byly úplně hrozný podmínky, bahno, a tam jsem odjel první svůj backflip, bylo mi 16. Kde jsem se to naučil, bylo v Monkey Campu, což byl park Kamila Pfeiffera, kde vlastně byl jeden z prvních foam pitů, ne-li vůbec první foam pit v České republice, což byla taková věc, která hodně pomohla té scéně tehdy. Spoustu lidí se tam naučilo backflipy první a spoustu různých triků, takže to je taková trochu nostalgie. Proč jsem byl na čekačce na Crankworks, nebo proč jsem byl jako náhradník na Crankworks teďka na Novém Zélandu? Vlastně Crankworks jsou jakoby nejvyšší úrovní závodů v rámci FMB World Tour, což je světová tour z těch dirtových a slopestyleových závodů. Na Crankworks se vždycky nominuje jenom prvních 14 lidí a i přesto, že jsem loni všechny ty Crankworksy jel, tak jsem bohužel na nich neměl úplně tak dobrý výsledky a to znamená, že jsem byl prostě těma bodama až pod čarou, nedostal jsem se mezi těch 14 lidí, protože tam byly ještě nějaký divoký karty a tak.
Takže to mě odsunulo níž a proto jsem byl teda na čekačce, no. Tak a teď k takovému ožehavému tématu. Docela dost lidí se mě ptalo na to, co sponzoři, co peníze, jak si vydělávám a tak dále. Takže vezmu to asi všechno v jednom. Tak v první řadě musím říct, že mám hrozný štěstí, že vlastně můžu dělat to, co mám rád. A že můžu vlastně jezdit na kolech na plný úvazek, by se dalo říct. Takže jsem profík a nic jiného, kromě těch kol a těch aktivit okolo toho nedělám. A vlastně celý to stojí na nějaký, především na nějaký spolupráci s různýma firmama. Asi by bylo možná fajn teda v rychlosti to projít, co jsou takový moji největší partneři. Úplně největší, už 10. rokem jezdím na kolech Rose Bikes. A potom dál jsou to Fun komponenty, RST vidlice, Alex Rims kola, Michelin pláště a teď nově Dacia a vlastně GoPro ještě. Takže to jsou firmy a partneři, s kterýma spolupracuju. A ta spolupráce probíhá na několika úrovních, jak už tím, že ty produkty používám. Taková prezentace probíhá i na těch sociálních sítích, Instagram, Facebook, samozřejmě i tady ve videích můžete vidět, co já vlastně používám. Další věc je ta, že samozřejmě jim i dodávám nějaký materiál v podobě videí, fotek a tak dále pro zase jejich nějakou prezentaci a pro jejich použití. A velmi důležitá část je taky spolupráce s nima na vlastně jejich produktech, na nějakém vývoji, testování, na nějaký zpětný vazbě a tak dále. Doufám, že vás to úplně neunudilo, že jste se dozvěděli to, co vás třeba zajímalo. A pokud se nedostalo na váš dotaz, tak mi klidně ještě napište znovu do komentářů a budu se snažit většině z vás odpovědět. Tak jo, to je všechno teda a budu se těšit u dalšího videa, kde už to bude se snad trochu zježděním. Mějte se pěkně. Čus.